večer, dámy a pánové. Děkuji uctivě. Dobrý večer. Dobrý večer. Máme před sebou Vánoce, tohle poslední díl tohle roku. Svátky pohody, klidu a míru. Víte sami, že to tak opravdu není. Že máme před sebou dlouhou, těžkou etapu, kterou se pokusíme nějak překonat. V Praze už to dneska dopravně vypadá, že vypuklo pražské povstání v podstatě. A teď víte, co bude, schánět ty dárky, katastrofa, všude plno lidí. A pak absolvování těch samotných Vánoc. Vyžaduje to ohromný sebezapření a je třeba se na to soustředit už teď, proto o tom mluvím. Budete dostávat ty dárky, řady si říkáte, co to je za blbost, proč mi to dávají. Kdo mi dal tohleto, ale u všeho musíte mít radost. Je, ten je krásný. To jsem zrovna chtěl. A je to potřeba, protože ty lidi na vás mysleli, no tak by bylo krutý dělat, že ne, musí se to odabsolvat. Je pravda, že u pátýho blbýho dárku už jste vyčerpaný, jeden je nádherný a tak dále. Pak je ta večeře, nečekejte, že to bude kulinářská pecka. Prostě nějak se to uklohnilo, je to třeba kyselý, ale je, ta je dobrá, ta se povedla, hlavně mír a klid. A stojí to za to, kdyby to nebylo k jídlu, vydržte to, protože je potřeba si to. No a pak to všechno skončí, pak začne ta racionální část, jestli by ty dárky šly vrátit, vyměnit, dostat zpátky prachy. Některý se dají dát charitě, no tak dobrý. No a některý se musí vyhodit, na to velký pozor. Nevyhazovat brzo po Vánocích, a taky, když je to třeba ručně dělaný, nebo to má nějaký znaky toho, kdo to dělal, tak by se to mohlo poznat, že to je to, co vám dal, čili někde dál od místa bydliště, až po delší době vyhodit, ale ty Vánoce máte za sebou, jen tak, tak se z toho vzpamatujete, přijde nový rok, to je něco podobného. Takže se těšme!